sledování mistrovského fotbalového utkání divize C. Dnešní utkání řídí jako hlavní rozhodčí pan Martínek Lukáš, na čelání pomáhají asistenti pán Řehák Lubomír a Patrik Martin. Delegátem utkání je pan Jan Vidra. Domácí tradiční barvy této sestavy je 20 Hamšov Hráč, 2 Macek Miroslav, 3 Tobiáš Jaků, 4 Turné Rýří, 7 Štěpánek Marcel, 8 Knap Martí, 11 Malík Jaků, 12 Brejka Patrik, 13 má kapitán Gustav a Petr Cíliš, 14 Štěpán Čechovič, 18 Michal Trávník. Thank you.
Smalý. Děkuji za návštěvu a těšit se, že se opět uvidíme tady na stadionu za 14.